Krásný dobrý den všem fanouškům e-sportu a hlavně fanouškům Playzone podcastu. Nebudu na to dnes tady sám, samozřejmě, musíme tady být v trojici. A tak ve studiu vítám toho nejpovolenějšího Lukáše Pleskota, ahoj. Čau, čau. A samozřejmě našeho dvorního kopacího pytle, Myška. Jako, je to po dlouhý době, co se přiznám, že jsem takhle na podcastu, nějakou dobu teď to nevycházelo prostě mě, no. No obecně nám to nevycházelo, to si musíme přiznat, že teďka před těma prázdninama, jak se všichni snažili všechno dohnat, tak prostě toho času moc nebylo, do toho jsme měli, že jo, Bratislavu, takže já si myslím, že tam toho prostoru prostě moc nebylo. Každopádně na té e-sportové scéně se toho děje strašná spousta, stejně nezastavujeme, pořád jedeme dál, tak si to můžeme nějak jednoduše a lehce shrnout. Můžeme asi klidně začít těma zajímavýma věcma a to jsou přestupy, které se momentálně dějou. Myšku, co se to sakra děje, protože já tomu upřímně vůbec nerozumím. No, tak když to vemu z toho světového hlediska, tak tam je to prostě pořádný kolotoč. A myslím si, že to jenom potrhává, co nás vlastně čeká, protože přechod na novou verzi Counter-Strike je tady jednou za 10, za 12 let, takže tam si myslím, že prostě si to všichni uvědomujou a že chtějí udělat jako tu tečku za jednou érou. A hlavně ty víš, že teďka stavíš sestavu, která půl roku bude muset fungovat. Na nový verzi, kterou ještě pořádně nikdo vlastně nehrál. A víš, že to prostě budeš muset zvládnout, protože už jsou oznámený, že jo, kvalifikace na Major a ty jsou hned na začátku ledna. Takže ty vlastně jako v tom klasickém winter breaku, co býval, tak jako nebudeš mít čas na trénování. Takže ty to teďka musíš postavit, aby to fungovalo, no. Co jsi říkal třeba na takovýho Blogise, jehož odchod z týmu Sampy byl možná asi tím největším překvapením, který se zatím na CZSK událo. Na té československé scéně se toho zatím tolik nestálo, ale přesně jak říkáš, Blogis a odchod ze Sampy byl určitě takovým velkým úderem a překvapivým úderem, protože Sampy se speciálně na konci toho roku nebo na konci toho pololetí dařilo. Jenže myslím si, že to tak nějak potrhává to, o čem jsme spekulovali už na začátku. Vlastně Sampy neměli honeymoon. To, kde si ta sestava prostě sedne a hraje naprosto perfektně, to jsme tam neměli. Takže možná je to prostě nějaký vyústění toho, že OK, dávali to dohromady, už si na sebe trochu zvykli, ale prostě to nefungovalo, byť tady na konci už vyhrávali. Otázka, jak by to třeba vypadalo, kdyby se jim podařilo porazit Sinus v rámci té BO3, co byla v Bratislavě. Jak by to vypadalo, kdyby prostě třeba Bratislavu vyhráli, těžko říct. Ale myslím si, že to je prostě jako vyústění problémů, které tam na pozadí byly jako dlouhodobě. Lukáši, zazněla tady Bratislava, zaznělo tady vlastně nový CSko, ty jsi zažil příchod Global Offensive, jsi vlastně jedním z těch stavitelů české e-sportové scény. Jak ty se k tomu stavíš, jak ty se těšíš na novou verzi Counter-Strike a že to bude ten novej vlastně milník? Tak jako hráč už nejsem úplně aktivní, začínal jsem na 1.6. Ale samozřejmě jako ředitel agentury, pro kterou je to vlastně důležitý produkt, tak se těším, protože si od toho slibuju, že to zase přinese nějaké nové příležitosti. Je to možná zvětší tu komunitu a uvidíme, co se může všechno stát. Trošku to jako pomění vlastně ten řád, který možná teďka v tom CSku je, uvidíme. To je skvěle, si mi nahrál na další můj point a tím je změna vlastně rankingu českých a slovenských týmů, protože se nám vyměnili vlastně, ta nejlepší příčka se nám vyměnila, Sampy momentálně přeskočili Sinners, jsou na nějakém 47. místě v rámci HLTV rankingu a po strašně dlouhé době tady někdo dokázal Sinners v tom jako opravdu vážném rankingu přeskočit. Co si od toho slibuješ, Myšku, myslíš, že to vydrží? To je otázka, jestli to vydrží, protože jsem slyšel, že se na těch změn jako bude dít na československé scéně víc. Takže otázka, do jaký míry to bude prostě dlouhodobě udržitelný, protože si myslím, že se spoustu věcí musí změnit, a aby to jako začalo fungovat. Ale víš co, my jsme tady měli éru Sinners, která byla jako neudržitelná a vlastně v historii nikdo nic takového nepředvedl. Takže to, že to Sinners jako drželi takhle dlouho, je jejich obrovský jako skill a vlastně možná i trochu štěstí, ale oni tomu hodně šli naproti. Ale je to něco nevídaného. A to, že teď je prostě přeskočili třeba Sampy, tak si myslím, že není jako negativní stránka Sinners, že by se jim teď nedařilo. Prostě hold jako třeba optimální forma není nebo něco takového, ale spíš to jenom ukazuje, že se tady jako neuvěřitelně vyrovnala ta scéna. To, co jsme vlastně řešili před začátkem té sezóny, kdy jsme diskutovali o tom, že by tady ta top 6 mohla být fakt jako extrémně vyrovnaná, nakonec se z toho stala spíš jako top 3 a pak dlouho nic. Nebo možná Kryptova ještě chvíli do toho promlouvala, ale s tím koncem už to taky pak nebylo úplně ideální. Takže tady z toho úhlu pohledu si myslím, že to je spíš jenom o tom, že všichni do toho tlačí a všichni se jdou za tím stejným cílem. No. A to je znova ta top 30.
Lukáši, Kryptová oznámila ne úplně svůj konec, ale velký omezení veškerých svých aktivit. Překvapilo ti tohleto, nebo čekal si to? A co si od toho vlastně slibuješ? Ani nepřekvapilo, ani jsem to nečekal, neměl jsem na to nějaký názor. Já jako držím všem těm týmům hrozně moc palce, aby vlastně se jim povedlo najít dlouhodobě udržitelný model. Jo, to, co se tady vlastně děje jako od covidu, ukáže vlastně až čas, jestli vlastně je udržitelný nebo ne. A tam je strašně důležitý to, co jste tady teďka říkali třeba o Sinners. No, když se vyhrává tak, a všechno se daří, tak je to všechno super, ale ta síla týmu se ukáže v momentě, kdy se prostě nedaří. A to k těm vlastně sportovním nebo soutěžním výsledkům patří. To jako nikdo si nemůže myslet, že bude furt jako nejlepší. Takže tam se ukáže ta síla a ukáže se i to odhodlání, vlastně, jestli i pro ty investory, který za těmi týmy stojí, vlastně ten projekt má dlouhodobý smysl a je udržitelný. A vlastně si jako na začátku toho plánu i namodelovali, že to vlastně nemusí jít všechno podle toho plánu. I tak to občas bývá. V rámci takové té ligy akademek to Sinners dokázali dotáhnout až do vítězství. Překvapilo tě tohleto vůbec? Protože tam upřímně ta konkurence jejich nebyla zas tak dramatická. Je to tak, jak říkáš. Já si myslím, že Sinners s tím odchodem i Neofraga a celkově s tím, jak byli prostě na špici, tak najednou zjistili, že prostě potřebují ten v uvozovkách B tým, ze kterého by pak posilovali hráče nahoru, protože už prostě se nevyplatí dát další milion za hráče, tak aby to mělo jako hlavu a patu, když víš, že se ti třeba teďka úplně optimálně nedaří a že ta top 30 je třeba jako vzdálenější. Takže tady z toho úhlu pohledu si myslím, že si dnes prostě šlápli a měli jasný cíl udělat akademku tak silnou, že bude konkurovat na té československé scéně, aby jsme z ní pak mohli tahat hráče. To, že ty přestupy pak nahoru úplně zatím nedopadly, to je samozřejmě věc druhá, ale myslím si, že ten plán je jasný a myslím si, že to takhle budou jako nastavovat a myslím si, že to nastavují vlastně jako všem týmům. Že to bude prostě pravidlo, kdy pak uvidíme jako velmi silný ty akademie celky, které by byly normálně, řekněme, třeba na úrovni aktuálně třeba Unity, kterým sice se úplně nedaří, ale prostě ty akademky by mohly úplně bez problémů konkurovat. Sinners akademka si myslím, že měla daleko lepší výsledky než právě třeba Unity. Takže to bude takový trend, který teď Sinners akademka jako předvedla naprosto famózní jízdu, že jo? To bylo prostě snad bez ztráty jako zápasu. V rámci vlastně toho e-player rankingu jsou Ekloti tou jedničkou, která momentálně opanovává českou a slovenskou scénu. A ti se nezastavují, ti jedou prostě furt ten svůj klasický grind. Jak se k tomu stavíš? Protože my tady máme prostě už ten player break, končí CSGO, to asi prostě víme na jistotu, za chvilku přijde CS2 a hráči furt hrajou CSGO turné, furt grindějí Faceity. Čím si to vysvětluješ, jak je tohle vůbec možný? No, já doufám, že to nepřehání, upřímně. To byla moje druhá navazující otázka, jestli náhodou to už prostě není moc, jestli teď není právě ta chvíle, kdy konečně ty lidi si můžou říct, OK, teď mám prostě měsíc, kdy si fakt můžu dát pauzu, trošku si pročistit hlavu, dát si prostě nějakou jako mentální přípravu na tu extrémně dlouhou sezónu a náročnou sezónu, která nás čeká, protože ve chvíli, kdy vyjde nová hra, tak ty lidi od toho neodsednou jako minimálně měsíc. To je právě to. Já chápu, že jsou jako turné, kdy dostaneš invite a musíš se jí zúčastnit, protože už je to třeba i finančně pro tebe zajímavý a hold se to prostě sešlo, takže tady máš jako ten summer break. Ale já si myslím, že je to jako všude. A ty jsi to řekl, když vychází nová verze, nová hra a bylo to s Valorantem, vlastně to samý. Všichni najednou nový FPSko a 24/7 to prostě ty lidi hráli, aby byli tím nejlepším z nejlepších, aby se prostě dostali na tu špici. A to bude CS2. Prostě v CS2 tam bude minimálně jeden hráč, který ho teďka nikdo nezná, který se dostane prostě za rok na tier 1 scénu a bude prostě najednou jako úplně nový super talent. A to jsou prostě přesně ty momenty, kdy ty si potřebuješ odpočinout, když už seš ten starší pardál a už prostě máš něco odehráno. No a potřebuješ si odpočinout, načerpat ty síly. Dobře, ten měsíc úplně nevím, jestli ti načerpá dostatek sil, ale ty prostě pak víš, že minimálně rok to CSko prostě nevypneš. Ukáži. Kluci, ale jestli jste viděli ten dokument na Netflixu o Jordanovi, tak když prohráli poslední zápas v sezóně a nevyhráli titul, tak druhý den v 6 ráno byli ve fitku, jo.
Jo, to je jenom jako o přístupu a o úhlu pohledu, takže. To je ten mindset toho šampiona a skvěle si mi nahrál na další, ne novinku, ale na takovou jako reakci, kterou jsme si tady trošku shodli, že musíme jako udělat, kdy se David Caparzo opřel do Teres a ještě neměl vlastně koule na to jí tam ani označit, protože přitom všichni věděli, že ten tweet míří na ní. Abych uvedl Lukáše do obrazu, ten asi neví, opřel se, že nevypne ten stream ani na dovolený, že prostě furt musí slyšet cinkat ty donaty, což teda je trošku přitažený za vlasy, ale mě zajímá, jestli to vnímáte stejně, anebo ne, protože já si myslím, že je to přesně naopak, protože ten grindset a mindset, který Teres má, jí dostal tam, kde je, a Caparzo tam, kde je on. Ale já si myslím, že ona má, já nevím teď kolik, jestli to je měsíc ještě, a bude mít 1000 dnů bez day offu. A já si myslím, že jako všichni, co tady teďka sedíme, tak si troufnu říct, že jsme jako workoholici a že málo kdy jako si člověk udělá ten čas jako na dovolenou. Ale jako představa, že bych jako 1000 dnů prostě řešil jako e-sport a jako byl v té práci, tak no, jako nelíbilo by se mi to úplně, úplně bych neměl to nadšení, který jako do toho mám, takže jako myslím si, že Terka by si zasloužila dovolenou, měla by si ji udělat, ale chápu, že tam máš prostě tu vidinu těch jako 1000 dnů a jestli si streamuješ na dovolený nebo nestreamuješ, ale je to tvoje věc, viď? Co ty, Lukáš, kdy uvidíme to stream z dovolený? to vůbec ne ode mě, ale u těch influencerů je to vlastně jejich věc, jako každý možná zkouší jiný přístup a takže myslím si, že to nepřísluší nikomu, nebo takhle hodnotit můžeme všichni všechno, ale to je tak všechno. Dáda chtěl prostě drama, no. To je pravda, tak ono se dlouho nic na to se to nedělo, tak to hezky rozvířil, to je pravda, to je velká pravda, to se musí nechat, to on umí velmi dobře. Každopádně, kdy teda konečně bude ta CS2, protože někdo říkal, že to bude 20. června, někdo říkal, že to bude 4. července, že to 31. bude 31. července a já nevím, kdy všechny tady ty různý data. A furt vlastně jako oficiální vyjádření nemáme, můžeme spekulovat, můžeme se jako domnívat, kdy to bude. Já jsem koukal, jestli se nepletu, tak astronomický léto konec je někdy v září, že jo? 23. září. Tak to je datum, do kdy to musí stihnout Valve, aby splnilo to, že to je summer 2023. Jo. Jenže všichni známe, jak je jako Valve time, takže tady z toho úhlu pohledu je to jako trochu složitější. Ale já doufám, že... Nebo takhle, úplně nevěřím tomu, že už to stihnu v summer breaku. Úplně si nemyslím, že to bude jako výhledově, ale pokud to vydají později než na konci, nebo dobře, pokud to vydají později než v půlce srpna, tak si myslím, že promarní strašnou příležitost vzhledem jako k prázdninám a ke všem tady těm, že jako marketingově je to zajímavý. No a pak pro nás je to taky trochu nebezpečný, protože vlastně jako nevíme, jestli Praha bude CSGO, CS2 a všechno tady to. A všichni bychom si asi trochu přáli udělat jako větší tečku za CSGO MČR. Na druhou stranu, pokud už bude jako CS2, tak si myslím, že z mýho úhlu pohledu nemá smysl dělat jako CSGO MČR. Takže bych si jako přál, aby bylo MČR v CS2, ale jestli bude, jako já jsem byl vždycky ten, který říkal, jo, CS2 přijde prostě, nebo jako na nová verze bude, nový CSGO jako přijde. Teď jsem takovej, že doufám, že to stihnu aspoň do toho konce prázdnin. Lukáši, co to znamená pro firmu vlastně? Příchod takhle jako legendárního a kultovního titulu, sám si to tady říkal, je to vlastně náš hlavní produkt, tak jaký kroky budeme podnikat třeba, který se dají říct tady jako lidem? No, jelikož těch informací o tom je málo, nevíme přesně, co to znamená jako z hlediska serverů, nevíme ten termín, což je největší riziko, protože máme samozřejmě nějaký schedule a plán turnajů. Možná ten zářijový turnaj ještě v Praze se dá posunout, ale finále v Brně je prostě daný, je to 24. až 26. 11. a teď jako kdyby to mělo vyjít prostě, já nevím, 2 dny předem nebo něco, tak to by nám trošku jako zbořilo plány, ale já teda doufám, že to vyjde o prázdninách. Ono to dává jako největší logiku vzhledem k tomu, co jste tady říkali, že je to season off jako z hlediska turnajů, takže samozřejmě nějaký jako, ještě když to zjednoduším, zlehčím, tak český mčer může být Valve úplně jedno, ale trošku by mělo možná respektovat nějaký schedule a plány třeba ESL a Blastu, protože ty pro tu popularizaci hry dělají opravdu hodně. Takže by dávalo smysl to vlastně udělat jako v season off čase. Ale nevíme, no. Takže my jako čekáme, hledáme ty informace a co to přesně jako bude znamenat pro tu agenturu, úplně,
úplně nevíme. Na jednu stranu se těšíme, na druhou stranu ano, pokud by to byl ten timing špatný, tak máme obavu z toho, abychom byli schopni prostě naplnit ten náš plán a přinést těm fanouškům to, co zatím říkáme, no to, co jim slibujeme, a uvidíme. Včera ještě světem, respektive Twitterem převážně, proletěla zpráva o tom, že spoustu hráčů, nebo spíše obchodníků se s kiny bylo zabanováno v rámci obrovské vlny, která postihla hráče, kteří točili skiny a bedínky na CSGO Roll, což je by the way sponsor G2, okay. Což je docela napováženo, když se teďka zjistí, že vlastně váš jako hlavní sponzor propral peníze špinavý v rámci své stránky. A jsou tam skiny jako Gungnir se 4 Katoholo v rámci toho banlistu a podobné věci. Co ty a skiny, Lukáši, vůbec? Ty si tohle to už vlastně nezažil, ne? V rámci CSK, v rámci svého jako hraní. Ne, v rámci jako svý éry, kdy jsem opravdu aktivně hrál, tak úplně ne. Samozřejmě jako občas si zahraju některé hry typu vlastně nechci říct pay to win, to vlastně ne, ale hrál jsem roky hodně WoWko, hrál jsem roky hodně Clash Royale na mobilu a jako jsem obecně příznivcem toho, že si něco v té hře koupím, jo? Že ani to nic jako nemusím vyloženě, že bych to jako potřeboval, i když mě to něco v té hře nějak něco zvýhodní nebo mě to zrychlí a nějakou snahu, ale jako můj mindset je, že vlastně, když mě ta hra baví a trávím na tom čas, tak chci vlastně podpořit toho vývojáře a prostě si jako něco koupím. Teď se chystám třeba na Diablo, jo? My jsme o tom psali vlastně už na našem portálu playzone.cz a tady je informace, že prostřednictvím přísně tajného programu CSGO Roll Supplier obchodníci jen za poslední měsíc nelegálně vyprali 12,7 milionů dolarů v kryptoměnách. Jo. To je slušná pálka. Já jsem to číslo chtěl říct právě, než to zmínil, protože to je jako raketa a právě mě překvapilo, protože jsem vlastně nezaznamenal, že to je sponzor jako G2. Tam byl přece ten velký backlash, když použili Monesiho na ten video. Jo, já asi. Jako že čerstvě 18 letý Monesi jde točit bedny do kasína. No, G2, nepřekvapuje mě to bohužel. Nebo bohudík vlastně. Ale jo, tohle si myslím, že jako pro tu organizaci je velký problém, protože nechceš být úplně spojený s firmou, která ti prostě pere jako peníze. A jako, dobře, je prát peníze, jo, protože jako 13 milionů dolarů za měsíc není úplně málo. Takže tady z toho úhlu pohledu si myslím, že to ono, že to bude mít ještě nějakou jako dohru, protože on je to jako zpráva opravdu z rána dnešního. Četl jsem to na Twitteru, když jsem se ráno probudil. Takže jsem na to zvědavý, jak to bude jako vypadat. Ale jenom jako ukazuje to, jak je to vlastně jako biznis, který že dlouhou dobu nebyl vůbec nějak jako regulovaný. A i to, že prostě se otevírají ty bedínky přímo jako v CSku, tak hele, prostě jako s těma automatama to má jako hodně společného a může si to koupit úplně kdokoliv. Takže já si myslím, že do jisté míry jako tam to riziko je a třeba to jako otevře diskuzi. No. Hele, ono vlastně tohle téma. Já třeba nemám osobně úplně názor, jako jestli to je gamble nebo ne. Jo, jako nějak mě to úplně nepobuřuje, že to je v těch hrách. Já si myslím, že problém toho, že si někdo koupí bedínku, nějaký mystery box a neví, co v tom je, začíná vlastně v tom rozhodnutí, jestli si to vlastně jako můžu nebo nemůžu koupit. Možná jako na té úrovni rodič hráč, mám platební kartu, nemám, mám nějaký měsíční spend, můžu si to dovolit a tak dále. Jo. Jako nevím úplně, jestli, myslím si, že ta rovina jako toho, že to může jako evokovat nějaký jako hazard nebo nějaký gamble nebo nějakou závislost, je až jako ta druhá, že to je možná na začátku té finanční gramotnosti, no, takže to určitě. Ale protože bohužel nemáme úplně společnost, která by si tohle jako uvědomila, tak vytváříme prostě pravidla k tomu, abychom ty jako v fouzokách slabší, který si to nedokážou sami domyslet, prostě ochránili. Takže očekávám, že tohle bude jako velký téma do budoucna, že víme, že někde už to prostě nastalo, Holandsko je poměrně na to přísný, třeba ve FIFA má zákaz prostě prodeje a tak dále, takže to je určitě něco, co se jako bude dít, ale jako ten business model a ten obchodní model, to, že vlastně dneska ty hry si můžu z velký části koupit zadarmo a pak si prostě něco dokupuju ve hře, to je jako geniální, to je vlastně jako správně. A jenom k tomu chce prostě mít nějaký jako morální etický kodex a prostě ty vyloženě úplně jako nezneužívat nebo se nesnažit prostě do toho ty děti vtáhnout tak, aby prostě z toho byl ten gamble.
Ty jsi tady hovořil o Diablu, já se přiznám, že jsem tomu v posledních dnech taky propadnul velmi, velmi brutálním způsobem. A co budeš hrát vůbec? Hele, já jsem si koupil to předplatný, už jsem měl přístup do bety, okay. Ale vlastně ještě jsem to nespustil. Já jsem si říkal, čekám na prázdniny, teď mám prostě plán vlastně, že do konce tohohle týdne bych si to chtěl nainstalovat a v neděli to poprvé spustit, jo. Okay. Takže já jsem jako na sebe přísnej, protože jsem věděl prostě, že nemám na to čas, ale o prázdninách věřím, že se ten čas jako vytvoří, že to bude jako volnější, takže... Sledoval jsi teď nějak reakce komunity, protože ty nejsou úplně vřelý, upřímně. Hele, úplně ne, já jsem občas jsem koukal na nějaký streamery, jak to hrajou, ale nic moc jsem jako nečet, no, já si to jako nenechám zkazit. Já jsem opravdu byl jako drsnej hráč jako Diabla 2 ještě vlastně před rozšířením, tak jsem měl paladina na 89. levelu, byl jsem vlastně třetí v rankingu v Evropě, že před mnou byl tehda Barbar na 91. levelu a první byl na 99. levelu vlastně nějaká německá redakce. Si do dneška pamatuju, jak to hráli, non-stop počili. Pak ale vyšlo rozšíření, zjednodušili vlastně levelování a vlastně z té level se dal udělat během týdne 14 dnů. Jo. Ale my jsme to vlastně hráli třeba rok a půl, než jsem se dostal na ten 89. To je zrovna jeden z těch problémů, na který ta komunita naráží, že vlastně dneska už jak se ta doba zrychluje a ty lidi na to nemají tolik času, tak ty vlastně dolevlíš z jedničky na 80 zhruba za stejný čas jako z 80 na 100. Mm-hmm. Což je docela zajímavý nepoměr. Teď se ty vlastně XPčka, který člověk dostává, hodně zvětšili. Oni vyslyšeli tu komunitu, takže tomu jako trošku kvituju. Ale co je samozřejmě na tom jako hrozně demotivační, jsou ty sezóny, protože ty grindíš a pak někdo přijde a takhle ti to celý smaže. Hmm. Jako kdyby to byl prostě vibe v Tarkovu, což ve hře jako Tarkov asi OK, ale v Diablu najednou už mě to bolí o něco víc. Nevím, jak se k tomu vlastně postavit. Ne, hele, já jsem ještě stará škola, mě prostě jako to zarkádovatění her, jak je všechno strašně jednoduchý a dělá se to prostě strašně jako easy a dostupný, mě vlastně trošku vadí. Já prostě hledám vždycky hru, kterou můžu hrát opravdu dlouhodobě, jako roky klidně, v nějakým svým pohodlným tempem. A vlastně mě vůbec nevadí, jako, že ten nějaký cíl je jako dosažitelný za velmi jako dlouho. Takže to je nějaký jako můj mindset, no, takže každý to má jinak, každý si v tom najde něco jiného, ale právě taková, jako vlastně dneska ten trend v těch hrách je, že prostě, když je to moc těžký, jak děti brečej, a tak to zjednodušej, jako, není pro mě úplně, no. Na co ty, Myšku, co budeš hrát, když furt není CS2 a přístup ti taky ještě nedali? No, já jsem teďka občas zapnul TFTčko, ale to je jako jediný, jo, to je fakt jako jediný, já teďka skoro vlastně jako nehraju, takže vlastně nevím, jako co se stalo, kde se stala chyba. Nějak jsem si potřeboval dát asi jako herní detox, takže vlastně těžko říct. Na druhou stranu, ale teď v září vychází Payday 3, tak to je třeba hra, na kterou se fakt jako hodně těším, protože s bráchou jsme na Payday 2 něco strávili, takže tady ten co-op si jako velmi rád zahraju a vypadá to, že to bude jako hodně akční. Tak to je takový titul, na který se jako já osobně hodně těším. Zároveň my jsme teďka v pořadu s Honzou rozebírali všechny ty novinky, na které se můžeme těšit v rámci té druhé poloviny roku. A tam jako spousta her, ať už to jsou prostě Assassini nebo třeba Avatar vyjde jako hra a takhle. Tak si myslím, že jako takových těch casual titulů si jako budou moc hráči jako zahrát dost. Assassin's Creed, to mě připomíná, my jsme se teďka s klukama bavili na Discordu a shodli jsme se, že Call of Duty je takový Fast and Furious herního světa. Kdy se to stane s Assassin's Creedem, protože ti k tomu taky směřují docela mílovýma krokama. I když musíme říct, že ty poslední třeba dva díly byly, co se teda příběhu týče, docela zajímavý. Nehrál jsem zbytek, takže tam to nemůžu posoudit, ale příběhově to bylo docela fajn. A ty nový Assassin by teďka měly být ještě víc jako zaměřený právě jako na příběh a na ten jako stealth prvek a takhle, takže to by mohlo být ještě jako zajímavý. Ale jinak já si myslím, že jako Fast and Furious je, myslím, že s CVDčka má velmi dobrý příběh. Mě třeba jako s paralelou strašně zklamaly ty nový Battlefieldy. Teď já nevím, to bylo 2142, že jo? Protože já jsem z dětství měl strašně rád, že jo, 2042 s Titánama, to byla prostě jako naprosto skvělá hra. A takže jsem se těšil, že to bylo něco takovéhohle, tak to mě jako hodně zklamalo.
ale jinak si myslím, že jako celkově tady to držení těch jako nostalgických sérií, ať už je to, že jo, Hitman, Assassin, Call of Duty, máš tady prostě Battlefieldy, jo, otázka, jestli se to třeba nestane s CSkem, jo, otázka, jestli, dobře, Valve vlastně neumí úplně vydávat třetí verze her, tak to bude CSGO Alyx třeba, vlastně dostanem VRko, ale jinak si prostě myslím, že jako vlastně tady ta tradice se jako bude držet a těžko si představit, že možná tady vznikne nějaký jako revoluční titul, spíš si troufám říct, že tady ty jako velký hráči budou uzavírat ty ekosystémy, no. Ať už je to prostě jako Riot, který že jo, vydal Valorant, vydali prostě TFTčko, teď jako vydávají další věci, čeká se od nich MMORPGčko. Jo, takže to jsou prostě všechno věci, kde já si myslím, že jako takhle se jako uzavře ten ekosystém a vlastně všichni budou mít tady ty svoje nekonečné série, které budou prostě těžit jako dokud to půjde, jenom trochu půjde. Takže takhle to nějak vidím, no. Ok, tak já myslím, že novinky a ty nejdůležitější věci už jsme si asi probrali. Pokud nemáte něco, co jsme opravdu teď tady mysli a je potřeba ještě zmínit, tak se můžeme volným krokem přesunout k tomu nejdůležitějšímu a k tomu, proč je tady vlastně Lukáš, aby hovořil o vlastně asociaci, České asociaci pro e-sport. Lukáši, dokážeš nějak říct, co vlastně ta asociace dělá, co má za úkol, protože věřím tomu, že ačkoliv oni spoustu lidí, kteří se na e-sportovém poli pohybují, slyšeli, tak vlastně si nedokážou představit vlastně, co takovej spolek dělá. Ale jak to říct, aby to jako nebylo takový korporátní kec a nebylo to nudný, že vlastně jako ona se ta role asociace jako vykrystalizuje. Dneska bych trošku jako zjednodušeně mohl říct, že by mohla vlastně dělat nebo by měla dělat věci, na které soukromí subjekty vlastně nemají peníze. Mm-hmm. Jo, role asociace obecně vlastně v tom pojetí státu, když si tam dáme paralelu s tím sportem, tak už je to svaz, asociace, spolek, ať tomu říkáme jakkoliv, tak vlastně dneska jako sdružuje nějaký vlastně sportovce nebo e-sportovce, jak to můžeme nazývat, a vlastně stará se jako o ten jejich sport, o tu jejich disciplínu. Tak to samé je vlastně úplně v e-sportu. A samozřejmě tou naší jako hlavní rolí je vlastně komunikovat se státem, s nějakou autoritou, která má ten sport, potažmo e-sport vlastně na starost. Jo, to je asi jako nejzásadnější role, protože pakliže prostě k tomu se dostaneme, bychom chtěli třeba nějakou podporu na určitý aktivity, tak jako privátní subjekt tu podporu dostat nemůže tady prostě se udělit jako veřejná podpora prostě agentuře Playzone, Hitpointu, možná ani no, konkrétnímu hernímu týmu teoreticky ano. Takže vlastně ty asociace jsou dneska instituce, které vlastně se starají o ten sport, o ten e-sport, rozvíjejí ho a vlastně komunikují se státem a snaží se zajišťovat vlastně peníze na určitý aktivity. A ty aktivity, ty si určitě dál jako popíšem, ale vlastně bych je jako zjednodušil a paušalizoval, že to dost často jsou aktivity, na které vlastně ty privátní subjekty nemají peníze, protože vlastně nejsou jako zajímavý komerčně. Mm-hmm. Jo? A to si můžeme jednoduše vysvětlit, vlastně ukázat na sportu, kde vlastně se zejména pracuje vlastně s mládeží, pracuje se vlastně na úrovni amatérských soutěží, protože když prostě hrajete, já nevím, okresní přebor nebo nějakou divizi ve fotbale, tak tam hraje vlastně jako relativně špatný tým proti špatnému týmu a na to moc nikdo jiný než jako příslušníci rodiny nebo kluci z vesnice jako nekoukají. To znamená, není tam ta velká sledovanost, není tam ta obrovská masa těch fanoušků, tím pádem vlastně to není zajímavý pro ty partnery, aby do toho dali peníze a z toho se to celý zaplatilo. Takže první fotbalová liga prostě super, tam je tohle všechno a jsou tam ty partneři, jsou tam ty peníze, ale prostě nějaká městská divize, okresní přebor a tak dále, ta struktura těch nižších soutěží. Prostě jo, jsou nějaký lokální partneři, sponzoři, kteří tam v tom něco vidějí a nějaký peníze na to dají, ale vlastně podporuje to stát, protože tím rozvíjí nějaké aktivity, rozvíjí tím vlastně to podhoubí k tomu, aby vlastně mohla ta vrcholová soutěž vlastně i fungovat. Nám už se to ale vlastně tak trošku daří, ne sice na státní úrovni, ale na té městské, protože my třeba v rámci brněnského MČR máme vlastně podporu od města Brno, pokud se nepletu. Ano. Proč se to daří na této úrovni a ne na té státní teda? Tam je zase trošku jako jiný přístup, protože tam je to podpora té samotné akce, která vlastně by teoreticky mohla být jako v jakémkoliv jiném městě.
ale tam pracujeme s tím Brně na nějaký dlouhodobý koncepci Brno město e-sportu. Ten přívlastek vlastně ty města dneska mají, to je město kultury, město hudby a tak dále. Takže to je spíš jako taková jako strategická věc, kdy prostě pro to město Brno je tenhle segment zajímavý a má zájem dlouhodobě o tom, aby tam podobná akce tohoto typu byla, nějak se jako dál rozvíjela. Takže to je zase trošku něco jiného, protože ta veřejná podpora jako směrem k asociaci by měla být primárně na vzdělávací aktivity a na podporu vlastně práce s mládeží. To je vlastně ten segment, kde vlastně se teprve ty talenti jako tvoří a není to právě pro ty partnery zajímavý. Myslíš si, že jsme schopní se v rámci České republiky a nejenom Prahy, ale i Brna, třeba Bratislavy, následně dostat do takové míry, nechci říct šílenství, ale možná jakýho toho zdravého fanatismu, které je třeba v Katovicích, když se děje tenhle ten turnaj, tak ty tam přijedeš, že jo, všude jsou vyvěšený fáborky, všude člověk vidí hráče, lidi v dresech. Kdy se stane něco takového u nás? Je to vůbec možný? Jedete do Katovic, protože je to skvělý event, nebo tam jedete podpořit nějaký konkrétní tým? Protože je to skvělý event. OK. A je to kultovní event. Tak, já si myslím, že možná tam jede člověk víc z toho, že to jsou Katovice, než vlastně, že by měl jako jistotu, že to bude skvělý event. Protože on ten event jako takovej je jako super, tam si myslím, že jako SL přesně ví, jako co dělá a jak to jako funguje. Ale myslím si, že už to má člověk jako tradici, no. Že už prostě se to vybudovalo, že už máš Katovice, Kolín a Majory. Jo, to jsou podle mě jako eventy, na který jako jedeš, protože to jsou prostě tyhle eventy, no. Tohle je jako vlastně dobrá otázka, protože v podobném setupu mindsetu je asi i to MČR, ale já na druhou stranu říkám, že my bychom potřebovali, aby tam ty lidi nejeli jenom kvůli tomu, že je to skvělý event, ale aby tam velká část fanoušků jela kvůli tomu, že tam prostě bude Sinners, Sampy, Eklot a tak dále. To znamená, nesli si sebou vlastně tu příslušnost k tomu týmu a to fanouškovství a vlastně tam ten tým, když se tam probojuje, tak ho tam vlastně jeli podpořit. A zároveň vědí, že je to jako skvělý event, jo? Že to musí být do určitý míry jako kombinace. A tohle si nejsem jistý ještě, že se to děje, nebo asi se shodneme na tom, že se to úplně neděje. Že ty týmy jako makají na ty fanbase, ale nejsou prostě ještě tak daleko. A tohle je určitě zase jako téma, s kterým si myslím, že může pomoci asociace, pokud se podaří získat nějakou veřejnou podporu, protože naším dlouhodobým plánem je podporovat vlastně akademie herních týmů, což zase pro ten herní tým vlastně ta výchova a těch talentů je prostě něco, na co úplně primárně nezískají prostě peníze. Takže a ta myšlenka je vlastně taková, že pakliže vytvoříme jako kvalitní akademie herních týmů, v kterých prostě od nějakého určitého věku se budou prostě střídat a točit hráči. Samozřejmě postoupí z nich do vrcholové soutěže jenom 1%, ale prostřídá se tam poměrně velká základna jako hráčů. Tak vlastně, když jsem jako 12-letý prostě chodil do herní akademie týmu Sinners, dobře, 16 jsem z ní vypadl, pak už jsem na to neměl čas, nehraju, ale tak si sobě nesu prostě nějaký jako fanouškovství toho herního týmu a je velká šance, že pakliže budu mít prostě event, kam postoupí Sinners, tak já ho tam pojedu podpořit. Jo, tak to je jako taková jako jednoduchá, vzdálená jako myšlenka, proč vlastně ty herní akademie jsou důležitý a je to jedna z těch rolí té asociace, kde by mohla pomoci. Takže my víme, jak by asociace mohla pomoci týmům a jak může pomoci asociace jednotlivcům, protože těch je na té české a slovenské scéně vlastně ještě pořád nejvíc. Ale v podstatě ona není jedna konkrétní věc, ale já ještě trošku začnu jako od začátku, aby to posluchači vlastně jako celý pochopili. Jo. My tady dneska za ty poslední roky jsme udělali poměrně kus práce v tom, kam se ten e-sport posunul. Jo. Když se nad tím zamyslíte, tak vznikly tady jako milionářské soutěže. Jo. Vlastně se posunul se výrazně prize pool, ta kvalita toho mčr si myslím, že opravdu já mám tu možnost občas objezdit i nějaký jako jiný akce, nejenom samozřejmě majory a SL. A ta kvalita třeba mčr se dá jako, se vůbec ani nemusíme stydět jako napříč Evropou nebo vůbec jako celosvětově. Vznikly tady profi týmy, dělají skvělou práci. Jo. Opravdu, jak vždycky říkám, držím jim palce, protože ty týmy pro ten ekosystém jsou strašně důležitý.
a oni prostě koexistují v symbioze s tím organizátorem. Obojí je důležitý, je potřeba mít prostě skvělý event, je potřeba mít dobrý týmy, který jsou účastní. Takže to se taky posunulo. Jo? Máme tady arénu, v které sedíme, máme tady studio, ta profesionalizace vlastně přenosů je, ty přenosy jsou dneska na vysoký úrovni, máme prostě zahraniční práva, SL nebo Blast, to tady prostě dřív taky nebylo. To znamená, jako určitě se v tom e-sportu jako událo spousta věcí. A teď, co vlastně bude dál? Co má být jako ta další velká věc? Jo? No dost možná bude potřeba vlastně udělat jako trošku, ne, možná není to správně terminologie jako krok zpátky, ale vlastně vybudovat tu druhou vrstvu toho ekosystému. My jsme jako skvěle udělali ten vrcholový e-sport, kde jsou diváci, kde jsou top týmy, kde jsou partneři, protože jsou tam nějaký prostě mediální zásahy a podobně, ale vlastně nemáme úplně propracovanou strukturu amatérských soutěží. A teď nejde jenom o Counter-Strike, jde jako obecně o vlastně o všechny hry. No a teď ono to přináší jako určitý problémy, protože víte, že když prostě bouchne nároďák na mistrovství světa v hokeji, tak nejdřív samozřejmě za to může trenér a v druhém sledu se začne mluvit o tom, jak prostě práce s mládeží na pytel, jo, nekoncepční, pokud něco nezměníme, tak prostě nikdy se z toho nevyhrabem. No a my se jako od sportu moc nelišíme, to znamená možná, že jsme v podobné situaci, jo, prostě proč nemáme vlastně jako významnější světový nebo evropský úspěchy, nebo proč dneska v tom rankingu těch týmů nemáme víc a nejsou vejš. Možná proto, že si neděláme vlastně tu práci jako od spodu, protože vlastně tady dneska ty týmy vrcholový soutěžejí prostě o pár hráčů, který si točí mezi sebou a nemají na výběr jako ze 100 špičkových hráčů. Protože těch 100 špičkových hráčů se nemá prostě z čeho vylíhnout, protože tam chybí vlastně ta koncepční práce jako s tou mládeží. Takže to je vlastně něco, tam nazývejme to jako druhá vrstva ekosystému. A to je vlastně odpověď jako na tvoji otázku, že my individuálním hráčům chceme vlastně umožnit a nabídnout jako propracovaný a logický systém vlastně struktury amatérských soutěží, v rámci kterého vlastně oni se můžou vyvíjet a nějakým způsobem posouvat. A zase ty vrcholové týmy vlastně z toho systému můžou brát ty talenty a rozšiřovat si vlastně ty báze svých hráčů. Ono to, když to jako všechno jednou zaklapne a bude fungovat, jak má, tak vlastně to bude fungovat stejně jako ve sportu. To znamená, skvělá práce s mládeží, prostě ty profi týmy mají jako velký výběr těch talentů a samozřejmě ty zahraniční týmy zas budou ty nejlepší hráče stahovat vlastně z těch top českých týmů. Jo. Takže my vždycky asi tím, je to daný to velikostí toho trhu, že jsme prostě Česká republika, my vždycky budeme jako, tak jako ve všech sportech, ve fotbale, hokeji, prostě jako líheň těch talentů, který potom budeme dostávat vlastně do těch velkých evropských světových týmů. Ale to není úplně špatně, protože pak začneme prostě mít jako hmatatelnou stopu těch českých hráčů vlastně ve světě a jednou i v e-sportu si myslím, že dojde k tomu, že reprezentace bude jako něco, co bude velmi jako populární, tak budeme mít prostě šanci uspět i na této úrovni. No, takže dlouhá odpověď na tvoji jako jednoduchou otázku, ale chtěl jsem to vysvětlit, aby vlastně chápali, že jako tím záměrem a tím posláním vlastně té České asociace e-sportu je vlastně získat veřejné peníze na vybudování druhé vrstvy ekosystému, na strukturu amatérských soutěží, protože prostě financovat to ze soukromých peněz je velmi složitý, protože prostě v těch amatérských soutěžích partneři nenacházejí to, co jim přinášejí ty vrcholové soutěže, takže oni tam prostě zjednodušeně ty peníze tolik nechtějí dávat, protože to prostě nemá ty dosahy jako ty vrcholové soutěže. A co pro to teda můžeme udělat? Hrozně moc teďka. Každý hráč pro to může udělat to, že se vlastně spočítáme, že se registruje do takzvaného registru hráčů. My, abychom se jako komunita a jako asociace mohli bavit vlastně s nějakýma, se státem a vůbec autoritama, tak každá diskuze, kromě toho, jako co chceme dělat a tak dále, skončí dotazem, OK, kolik vás je. Jo? A zase, když se na tom zamyslíte ve sportu vlastně, když dneska
půjdete přihlásit se do jakýhokoliv sportu, tak tam prostě vyplníte papír, kde vyplníte všechny své údaje, včetně rodného čísla, což je prostě povinná součást jako toho formuláře. A přihlásíte se vlastně k fotbalové federaci hokejový, prostě na golf, na cokoliv. Všude se musíte prostě přihlásit do nějaký federace. A ta federace vlastně si vás jako eviduje jako toho sportovce. A samozřejmě na základě jako množství těch členů ona získává nějakou jako veřejnou podporu a ty peníze pak může do toho jako systému pouštět. Takže my jsme teďka ve fázi, kdy všichni víme, že je hodně hráčů. Všichni hrajeme a všude, kam přijdu, tak říkají, ty o vás je hodně, vlastně on každý hraje, já to mám doma, ten hraje prostě. Jo, ale nejsme úplně jako organizováni, sjednocení, nejsme jako spočítáni, takže na www.esports.cz, skvělá doména, je takzvaný registr hráčů a tam potřebujeme, aby se hráči vlastně registrovali. Tím, že se tam registrujou a vyplní opravdu pravdivě všechny údaje, které tam chceme, znovu opakuji, musí tam být rodné číslo, to prostě bez toho to nejde. A já jenom doplním, že to rodné číslo se vlastně používá jenom v rámci komunikace se státem, ano, a je to nikterak jako přístupný údaj pro normální lidi, jako jo, aby se lidi nebáli zase. Plníme podmínky GDPR, prostě s tou databází nijak nenakládáme, je to opravdu pro účely jako komunikace s Národní sportovní agenturou, která vede takzvaný rejstřík sportu, a v tom rejstříku sportu se vlastně evidují všechny sportovci. Jo, a zatím dneska v tom právním rámci, který je, tak prostě e-sportový hráč nebo jakýkoliv hráč je prostě sportovec. My nemáme jako zatím jinou terminologii. E-sport nemá nějakou svoji jako škatulku v té státní struktuře. My prostě se bavíme se sportovní veřejností, se sportovní komunitou a vlastně snažíme se začlenit do ní. Zatím to tak je. Já na tom nevidím úplně nic špatně. Uvidíme, jestli do budoucna prostě pro e-sport nebude nějaká samostatná kategorie. A co mě u toho trošku ne zarazilo, ale trošku příjemně překvapilo, když jsem se registroval na začátku, když se vlastně tenhle ten projekt rozjížděl, že si tam člověk může připsat i svůj vlastní nick. Dají se dublovat ty nicky tam, nebo je to unikátní a ve chvíli, kdy se tam člověk zapíše pod svým nickem, tak už ho prostě bude prostě reálně mít a bude pak třeba na registrace. Nevím, jestli to je unikátní údaj. Myslím si, že ne, protože nick občas se setkáš s tím, že má někdo prostě stejný nick nebo jako velmi podobný, no, nebo stejný. Takže myslím si, že na nicku to není, tam samozřejmě hlavním identifikátorem je, dostane každý hráč takzvaný ID, prostě číslo a samozřejmě stěžení jako e-mail, na který to registruji, a samozřejmě rodné číslo. Jo, takže nick si můžu dát, jaký chci, a myslím si, že to není, že tam není žádná jako validace, že když už ho někdo měl, že ho nemůžu použít. Ale je to taková odlišnost takovou proti sportu, mně to přijde, že to prostě k těm hrám patří, takže jsme zvolili, že tam tenhle údaj je, ale vlastně není to vůbec údaj, který jde potom té Národní sportovní agentuře, to je jenom prostě tak jako pro nás, že když by tam došlo k nějaký schodě jmén, tak aby člověk věděl, že hele, tohle to je tenhle. Mluvili jsme o hráčích, mluvili jsme o organizacích, co takový trenéři, protože těch taky není upřímně na české a slovenské scéně úplně mnoho. Všichni se musí učit vlastně na základě nějakých zahraničních kurzů a podobných věcí. Čeká se nebo připravuje se něco takového u nás, nějaký třeba trenérský kurzy nebo nějaký jenom prostě vzdělávací a rozšiřující obzory? Tak, určitě. Vlastně trenéři jsou důležitou součástí vlastně celého toho ekosystému nebo vlastně budoucího ekosystému toho vzdělávání. Protože ještě abych upřesnil, vlastně jakákoliv veřejná podpora primárně jde vlastně na práci s mládeží, na vzdělávání. A pakliže bychom nastartovali vlastně všechno, co chceme, vytvořili jsme akademie, vytvořili jsme amatérské soutěže, vytvořili jsme třeba nějaké workshopy, kroužky, tak potřebujeme jako lidi, kteří vlastně tu mládež s ní budou pracovat, kteří ji povedou. To znamená, my jako asociace jsme spustili ve spolupráci s Fakultou tělesné výchovy Univerzity Karlovy vlastně program trenérských licencí. Už proběhly, myslím, tři semináře, máme nějakých řádově třeba 40 licencovaných trenérů. A zase vlastně jsme si vzali jenom to, co už ve sportu je jako dávno vyzkoušený. To znamená, dneska, když chcete být prostě trenérem jakéhokoliv sportu, tak z pravidla už
už to můžou tam být nějaké odchylky, máte jako licence typu C, B, A. Cčko je vlastně jako víkendový kurz, kdy jsem takový spíš jako cvičitel. Je to takový jako první vlaštovka do toho, hele, já se chci té problematice věnovat, chci pracovat prostě s mládeží. A je to takový mu jako, mám tady na to nějaký jako papír, ale vlastně je to start k tomu, abych se dál jako sebe vzdělával. Pak je Bčko, což už je prostě program v objemu nějakých třeba 150 hodin. A pak je Ačko, což je už bakalářský obor. Jo. Takže my jsme teď ve fázi, kdy kurzy trenérských licencí C jsou normálně v běhu, snažíme se dělat 3-4 do roka. A Bčko bude první, odstartuje v únoru nebo březnu příští rok, kdy je potřeba, aby jsme vlastně na trh dodávali i trenéry té vyšší úrovně. Aby člověk začal, respektive aby si člověk udělal Bčkovej, musí mít nejdřív to Cčko? Ano, je to dobrý, určitě. Je to ano. Postupný progres, OK. Ano. Mišku, tak ty jsi náš kouč HAFO týmu v rámci Pol League, tak kdy tě uvidíme na tady tom? Hele, abys byl kouč HAFO týmu v Pol League, potřebuješ ale jako S-kovou licenci, protože prostě to je beznadějný, tam už to nezachrání nikdo. Ale... Mně se to strašně líbí, protože my jsme tady měli, a teď dobře, byla to ta univerziáda, ta liga, která tady byla, kdy jsem měl možnost se právě bavit jako s klukama, který právě jako trénovali, a byl tady právě Pivo, který nám říkal, že je to vlastně něco, co ho strašně baví. A kdy on měl možnost si to vlastně zkusit v rámci univerzitního týmu, být tím trenérem, protože měl připravený notýsek, měl fakt jako připravený straty, to, co dělají ty jako trenéři na tom. A právě říkal, že by jako se strašně rád tady v té jako disciplíně nebo tady v té roli jako zlepšoval. Takže jsem si přesně říkal, to je něco, co jako tady tomu chybí, protože si myslím, že to je jako... Že to je něco, co bylo jako na pozadí, naprosto logicky, že jo? Protože ono, a Lukáš už to dneska zmiňoval, když se vrátíme v čase, dobře, dneska už ne dva, ale tři roky zpátky, tak ten e-sport byl úplně někde jinde, než jako teďka, myšlo na té naší scéně. A tady se to strašně jako rychle posunulo, takže myslím si, že ty kroky, které jako se tady dlouhodobě teď už dělají, tak prostě směřují přesně ke všemu k tomu, jako co už tady jako zaznělo, aby z toho prostě byl přesně jako takhle trenérský i jako trenérský kurz. Ale bys ještě možná trochu vrátil k tomu, jak jste vlastně jako zmiňoval. No. Já ještě, jestli můžu doplním, tam my vlastně strašně ve spoustě věce kupujeme ten sport, ale tady vlastně u toho, když se nad tím zamyslíte, je jedna jako velká odlišnost. Dneska, když chci začít hrát fotbal a rozhodnu se, já nevím, nebo rodiče se rozhodnou prostě v 6 letech, tak toho kluka prostě vezmou někam na stadion, tam ho prostě přihlásí ve svém městě a on tam začne chodit, jo. A teď jako je prostě žáček, prostě mladší, starší, junior, něco a vlastně postupuje nějakým jako sítem těch soutěží a vlastně se furt věnuje tomu jako jednomu sportu, což u e-sportu vlastně úplně nepůjde, jo. Vemte si, že docela jako vlastně znáte jako desetiletýho kluka, který vyhrál CSko? Možná jo, ale úplně ne, že jo, pařej Fortnite spíš, jo. Pak možná ve 14 prostě začnou hrát CSko, a nebo prostě jdou ještě na to přes Valorant, jo, pak možná starší hraje PUBG, ale vlastně my jako v tomhle budeme mít trošku problém, že nemůžeme prostě jako profilovat vlastně vrcholového CS hráče od 6 let, od 8 let, to prostě jako nejde, jo. Ta hra vlastně ty kluky nebaví. Takže my vlastně musíme, jo, vymyslet ten systém vlastně těch kroužků nebo toho vzdělávání jako trošku jako obecně, že bez ohledu na to, jestli hraju tu nebo tu hru, tak prostě docházím někam, ať už to je prostě akademie nějakého herní týmu, ať už je to prostě nějaký workshop ve Vodafone Playzone aréně, ať už je to nějaký třeba školní jako kroužek. A docházím tam, rozvíjím nějaký svý jako hráčský dovednosti, ale spíš vlastně my na to hráče potřebujeme ho rozvíjet i v těch jako dalších návycích. To znamená, že prostě se do něj hustí, jako jak má sedět, že se do něj hustí, že má prostě pařit celou noc a prostě jak má, že se musí prostě hejbat, že má správně jíst, jo, že se nemá prostě odbývat jenom jako fast foodem. Takže vlastně my ho musíme jako učit nějaký návyky, protože když potom člověk mluví s těmi profi týmy, tak oni jsou trošku nešťastní dneska i z toho, že oni si jako pak vezmou nějaký talent nebo někoho, je mu třeba 15-16 let a teď jako on je jako nepoužitelný ve smyslu vlastně té jako tréninkové rutiny, protože do té doby vlastně nic jako nedělal, trénoval třeba individuálně, prostě hrál, ale víte, že prostě pak
to není jenom o tom individuálním skillu jako v té hře, že je to o skloubení jako všech věcí dohromady. A když ten kluk nemá prostě základní návyky, jak má vlastně správně trénovat, jak má dělat ty věci okolo, tak se s ním vlastně už jako pracuje a trvá to tomu týmu. Takže v ideálním scénáři prostě dneska zase, když to převedu na fotbal nebo na jiný sport, tak prostě si pak Sparta už jako pikne nějakýho fakt jako dobrýho hráče, ten jako přijde jako víceméně jako ready, jo, zapluje do toho týmu, něco možná byl zvyklý na něco jiného a jede se dál. Tady vlastně nic takového jako nefunguje, protože nemáme vlastně tu historii. Takže to, co jako bude opravdu těžký úkol, je vlastně, ne, že si řekneme jenom, hele dobrý, tady mám skupinu hráčů jako CSKA a ty budu rozvíjet, tak to je skupina prostě od 14 let třeba. To je možná pozdě. My musíme prostě najít způsob, jak s nima pracovat už od těch 8 let, vlastně v souvislosti s nějakým jako obecným kroužkem nebo obecným vzděláváním a OK, tenhle má rád Fortnite, tenhle má rád Valorant, tenhle hraje Minecraft a tak dále. Jo. Není to tak dávno, co světem proletěla velmi smutná zpráva o Twistenově vlastně sebevraždě. Je něco, co asociace dělá nebo bude dělat pro mentální zdraví hráčů, protože to je taky extrémně důležitý odvětví. Hele, je to všechno souvisí se vším, jo. V momentě, kdy prostě dokážeme nabídnout různý typy workshopů nebo kroužků, tak je to kombinace prostě práce se vším. A samozřejmě to jako my třeba dneska už i součástí jako těch trenérských licencí, když to už je na ty jako hotoví nebo dospělí lidi, tak je vlastně přednáška třeba o toxicitě chování prostě na internetu. Což tím může trošku souviset, protože prostě dneska si ten hráč může prostě vzít jenom to špatný, něco se mu nepovede, někdo se mu vysměje, schodí ho, takže on to souvisí prostě s tou mentalitou a s tím mentálním zdravím. Víme, že profi týmy s tím mentálním koučem pracují, asi se nebude jako na úplně amatérský úrovni pracovat s těma lidma s mentálním koučem jako individuálně, ale to, že vlastně mají možnost někam přijít, zeptat se, ať už svého trenéra, který je může odkázat na nějakou poradnu nebo na někoho jako odbornějšího, tak to je prostě jako důležitý. Jo? Vlastně nedusit to v sobě, mít vlastně nějaký autority, ke kterým můžu vzlížet, mít autority, za kterými můžu přijít, něco jim sdělit. To je taky něco, co si myslím, že dneska se jako vytrácí, pakliže fakt nechodím do nějakého kroužku, nedělám třeba nějaký sport, a nějakou jako cílně vedenou aktivitu, tak vlastně se pro mě ty autority dneska jsou možná jako ty lidi na tom Twitchi, na těch YouTubech, ale s nima si úplně jako nemůžu se jim svěřit, nemůžu si s nima pokecat. Ne vždy si můžeme říct, že ta autorita je zrovna ta správná, kterou bych měl poslouchat. Blbě se to jako reguluje nebo hlídá na tom internetu, takže já si myslím, že prostě vytvoření jako nějakých jako schématů prostě kroužků je prostě ta správná cesta. Já dost často říkám, když někde jako mluvím o Vodafone Playzone aréně, že je to takový novodobý dům dětí a mládeže. Jo? Jako, proč ne? Vlastně to není špatná myšlenka. Jo? Takže mít jako centra, kam můžu chodit, kde je prostě nějaká autorita, nějaký trenér, který mě prostě něco říká, nějak mě vede, jsou nějaký typy přednášek, samozřejmě chodím tam hrát, chodím se bavit, chodím rozvíjet tu herní dovednost, je super, když tam občas přijde nějaký topový hráč a něco mě řekne, nějak mě namotivuje, je super, když se tam potkám se svým influencerem, jo, mám prostě ty svý vzory, ale prostě nějak jako pracovat s tou mládeží, protože ještě když se nad tím zamyslíte, vlastně ono to může být jako výhra i pro ty rodiče. Protože dneska jako rodič, že chodím do práce, nemám čas úplně pohlídat, jako co to dítě dělá, ono mě řekne, jo, já jsem nehrál, ale přitom prostě přišlo do školy mastí, že jo. Dělali pak, jsme to všichni stejně, prostě že jo, slyšíš, mámu, jak strčká klíče do zámku a ty taháš kabel ze zásuvky. A nebo naopak řekneš, že přijdeš, jo, a mami, můžu si to pustit, do teďka jsem se učil, že jo, a tak dále. Takže jako nabídnout vlastně nějaký institut, ať už je to na úrovni prostě nějakého centra, ať už je to na úrovni herního týmu, ať už je to na úrovni školy, to jsou jako tři, já je tady zmiňuji tyhle ty tři úrovně, já si myslím vlastně, že všechno by se mělo odehrávat na těchto úrovních a jde to kombinovat, to znamená herní centra typu Vodafone Playzone Arena nebo OGC v Olomouci, školy a akademie herních týmů, to jsou takový jako tři pilíře, na kterých bychom to chtěli stavět. Tak vlastně to pro ty rodiče může být jako zajímavá hozená rukavice k tomu, že hele, OK, chodí do nějakého prostředí, který já vím, že nad tím stojí nějaká jako asociace, má to nějakou prostě legitimitu,
a já se nemusím jako bát tam toho kluka poslat a vím, že mu tam prostě nevymývají mozek, aby jenom hrál, ale říkají mu vlastně i to B, říkají mu ty věci okolo, takže já si vlastně myslím, že to ta společnost jako potřebuje a že to je jako nevyhnutelný krok. No. Mluvil jsi tady o rodičích a ty určitě bude zajímat, stojí něco takováhle registrace a mají z toho ty lidi pak nějaký povinnosti, které z toho vyplývají nebo ne? Registrace je samozřejmě zdarma aktuálně z toho nevyplývají žádné povinnosti, ale ani z toho aktuálně nevyplývají žádné jako benefity, když to řeknu. Jo. Je to těžký, jak vlastně vysvětlit těm hráčům, registruj se, my to teď potřebujeme hlavně kvůli tomu, abychom se spočítali, abychom vlastně dokázali ukázat, že hele, je nás prostě hodně, jsme nezanedbatelná komunita, měli byste s námi jako mluvit a snažit se vyslyšet jako naše potřeby. Ale nejsme teďka ve stavu, kdy dokážeme jako nabídnout prostě nějaký konkrétní benefity z toho, že prostě hele, jsem v registru hráčů. Já tady mám napsaný dva v rámci dokumentu, který jsem dostal na přípravu. Je to, že hráči můžou nabídnout slevu 3500 korun právě na ten trenérský kurz s tou licencí C. Okay. Takže to je docela zajímavý, pokud by to je pro někoho část komunity, to ano, zajímalo. Ano. A zároveň nově hráči registrovaní do databáze České asociace e-sportu můžou obdržet jednorázový dar v podobě 250 korun v kreditech tady ve Vodafone Prison Aréně. To takže jsou nějaký jako lokální 250 lokální benefity. Korun na hraní, ano, v aréně. Okay. Samozřejmě využíváme vlastně zázemí jako systému Playzony a snažíme se vlastně namotivovat lidi, proč by se měli registrovat. Takže ano, takové to menší jako pobídky, ano, ale mě občas chodí jako dotazy, že hele, jsem se registroval, tak teď jako co můžu. Tak ještě nejsme tak daleko. Samozřejmě do budoucna bude jako zřejmý, že třeba účastnice turnajů veškerých soutěží budou moci jenom registrovaní hráči, tak jako je to vlastně ve sportu, je to jako naprosto logický krok. Dá se samozřejmě do budoucna očekávat, že s registrací můžou být spojeny některé výhody, nějaká pobídka třeba na nákup lístků, na MČR, zvýhodněné nabídky a podobně. Mohou do toho vstupovat někteří partneři, nabídnou nějakou slevu a tak dále, komunitní srazy. Takže jako přímo teď, když se registruji, tak z toho nemám jako okamžitý benefit, ale pokud se nám podaří dotáhnout to, co máme všechno namyšlený a vlastně zvětšit celý ten ekosystém, nabídnout vlastně strukturu těch amatérských soutěží, tak pak do budoucna z toho vlastně budou benefitovat úplně všichni. To je za mě krásný shrnutí a myslím si, že s tímhletím to klidně můžeme ukončit. Pokud teda, Myšku, ty nemáš něco, co by si k tomu dodal, nebo na co by si se zeptal? Já možná spíš jenom jako pro představu právě o tom, co teď mluví jako Lukáš, protože lidi si možná ani neuvědomují, jak velkou součástí to je vlastně toho jako běžného sportu, protože přesně jak říkal Lukáš, ty nikam přijdeš a už na začátku se prostě registruješ. Ale ono to není jenom jako o tom profesionálním sportu, když se jako, já nevím, pětiletej přijdeš prostě poprvé kopnout jako do balónu nebo se postavíš na brusle. Ono je to jako u nás v Praze prostě, protože nevím, jak to funguje jinde, tak je to ale jako hloupá handspalka vlastně. Jo, ty jdeš prostě si s kamarádama na žízeň zahrát v pátek prostě večer fotbal, ale už tam musíš mít registračku, už tam musíš mít prostě v podstatě nějaké jako příspěvky, že jo? Protože tam se to platí za ten tým, takže já si myslím, že tady to je prostě o tom, aby se jako vytvořila komunita, aby teda teď jako Lukáš vlastně říká, že konkrétní jako benefity krom tady těch dvou, co si ty zmiňoval, jako nejsou, tak je to ale přece jenom ta vidina, kterou my vlastně jako všichni chceme. Jo, protože my, když si chceme společně zahrát CS-ko nějakou ligu, tak jdem na Face It, jo. Nebo OK, vznikají tady projekty, které prostě dělají jako v podstatě amatéři, protože prostě to milujou, chtějí si tady vytvořit ligu, jako je právě třeba Poli, kterou jsme tady dneska zmiňovali. Jo, jenže tohle to všechno, když jako nás prostě bude jako desítky tisíc a budeme jedním z těch největších sportů vlastně u nás, co se jako registrací týče, tak najednou budeme mít všechno vlastně jako oficiálně řešený. A teď vyjde CS2 a my se nebudeme muset bavit o tom, tyjo, tak budeme hrát Face It, kde to budeme zahrát. My si prostě budeme moct sednout a budeme si moct tady zahrát nějakou, já nevím, řeknu, že je právě jako ta obrovská motivace, nebo minimálně pro mě, protože teď to neříkám jako, že bych to měl říkat, jo? Nebo to je prostě takhle to já vidím, jo?
A myslím si, že prostě to je jako motivace, kterou jako e-sport vlastně musí jít logicky, protože prostě takhle si myslím, že ten plán tam jako musí být nastavený. A myslím si, že to je jako hezká představa, že bychom si jednou prostě sešli a takhle jako si po večerech hráli. V podstatě amatérský jako ligy jen tak pro zábavu. Ve finále, i kdybychom měli vlastně platit nějaký příspěvek, tak by to pro nás bylo jako podle mě motivací, protože bychom měli prostě tu vidinu, OK, my už jsme starý, my už jako profesionálové z nás asi úplně nebudou. Ale prostě ty jako kluci, kteří můžou být tím talentem, tak přesně tady v těch jako soutěžích se budou hledat. Takže to je z mýho úhlu pohledu ta největší motivace. Hele, já jsem takhle začal, jako já prostě pamatuju na 1.6, ta struktura těch soutěží takhle byla. Jo, tak trošku možná to přeběhlo dobu, nebo pak samozřejmě dneska ty hráči mají jako obrovské množství příležitostí jako hrát někde jinde, ale jako ve finále si myslím, že každý, když se nad tím zamyslí, by vlastně uvítal silnou domácí lokální soutěž, který se prostě můžu posouvat, ať už podle výkonnosti nebo podle věku. Jo, ve sportu ještě, vímte si, že tam je jako další jako rozlišení. Prostě jsou věkové kategorie, které hrajou proti sobě. Prostě, jo. To vlastně v tom e-sportu je jako trošku challenge, jak to vlastně uchopit. Ale my prostě nemáme dostatek těch amatérských soutěží. Jo, jsou tady lokální turnaje, Playzone na toho dělá samozřejmě spoustu, na Grunexu jsou turnaje, ale Hitpoint má strukturu nějakých jako nižších soutěží, ale vlastně já to vidím i z pohledu toho organizátora, na pozadí je takový jako plácání, je potřeba opravdu tu strukturu jako koncepčně prostě nastavit, pracovat na ní na úrovni jako více her, nejenom prostě nebavím se jenom o CSku, ne třeba jenom o LOLku, ale i o dalších hrách, každýho co baví, a je to jako jednoznačně náš cíl, jednoznačný záměr. Super. Pánové, já si myslím, že jsme to shrnuli velmi dobře. Já vám děkuju, ta hodinka nám utekla jako voda. Pokud tedy opravdu nemáte nic, co byste k tomu dodali, tak vám jenom prostor k tomu, abyste se rozloučili s diváky. Já díky moc za příležitost. Doufám, že to, co jsem říkal, dává smysl, a běžte na esport.cz a registrujte se do registru hráčů. To jsem chtěl zrovna zmínit tady v tom posledním vstupu. Udělal to za mě Lukáš, takže pro mě nezbývá nic jiného, než se jenom rozloučit a poděkovat, že jste byli s námi a poslouchali 45. díl Playzone podcastu. Díky a vidíme se příště.